Tak přátelé, zdravím vás a vítám vás na dnešním trading roomu na Sea Traderu. Moje jméno je Pepa Zeman a dneska se mrkneme takhle společně na to, co nám přichystali trhy. Tak pojďme rovnou na rychlé představení. Jmenu se obchodování a investování od roku 2015. S tím je taky spojený to, že se tomu věnuju i profesně, pomáhám vlastně klientům v rámci konzultantství a koučování, ať už teda na bázi nějakých tradingových dovedností, zlepšování money managementu, strategií a podobně. Tak samozřejmě na bázi právě té psychologie, těch měkkých dovedností a podobně, to, co vlastně v rámci psychologie tradingu je potřeba rozvíjet, aby se člověk zlepšoval. A taky zdravím pana Miroslava, dobrý den. A jinak teda, co se týká mého obchodního stylu, tak mě je nejbližší swingové obchodování, takže spíš takové střednědobé trendy, spíš ty time frame, třeba ta H4 nebo denní graf. Nicméně tady máme v rámci trading roomu na c traderu spíš možnost podívat se na něco rychlejšího. Ono přece jenom za prvý pro vás to bude taky zajímavější a nebude to taková nuda, jako když prostě děláte to, že si dvakrát týdně sednete k počítači, zanalizujete si trhy třeba během hodiny a zadáte čekající příkazy. A tím, že se věnuju víc jak 8, teď už to bude vlastně 9 let obchodování, tak jsem si prošel jak intraday a scalpingem, takže udělám si takový lehký návrat ke kořenům a mrkneme se společně na tu moji strategii, kterou mám což je vlastně ta moje time frame trading strategie s takovou tabulkou chytrou, ale převedeme si to do intraday nebo skoro do scalpovací varianty, spíš do ty intradayní. Tak zdravím pana Josefa, jmenovec, Pepa, dobrý den. <dobrý den> Taky zdravím. A pojďme ještě nějaký rychlo info, rychlo info k Purple Trading, protože vlastně tyhle ty webináře děláme v rámci vzdělávání, v rámci Purple Trading, tak je určitě fajn si říct nějaký rychlý info, pokud ještě teda u Purple neobchodujete, tak Purple je STP model, to znamená není to typ brokera market maker, který by vystupoval do protipozic proti vám. To znamená, neskupuje vaše příkazy a ja nedělá vám ty protistrany, ale vysílá to a zprostředkovává to vlastně do mezibankovního trhu, kde se nachází ta relevantní protistrana, která ten váš příkaz nakoupí, nebo prostě udělá tam tu protistranu. S tím se taky pojí, že když máte té ty broukera, tak vlastně tam musí být rychlá exekuce, technologie musí být na špičkový úrovni a zároveň, jak vždycky říkám, že pokud chcete tradovat, tak potřebujete samozřejmě broukera, no ale zároveň ten broker by měl být takovým do dobrým obchodním barťákem prostě dejme tomu, takovým subjektem, díky kterému víte, že mu můžete věřit, že víte, že ty vaše finance jsou v bezpečí, že ten subjekt je regulovaný pod finančníma různýma autoritama a zároveň vlastně čím se tady snažíme v Purple celým vlastně světě, tam spadá vlastně spousta firem, tak v celým tom Purple Holdingu se snažíme vlastně, dejme tomu, k těm službám ve finančnictví přistupovat s empatií, lidským přístupem, No a vlastně snažíme se ty naše zákazníky, což taky bereme jako takový partiáky, nebrat jenom jako číslo, nebereme jako samozřejmost a snažíme se vlastně k vám takhle přistupovat jako prostě k sobě rovným, k lidem a snažíme se ten servis dělat co nejlepší. Takže tolik jenom rychlý představení, abyste vlastně měli kontext toho, proč vlastně vůbec SPARPL tady je, k čemu vlastně je a podobně. A zdravím i pana Honzu, dobrý den a pojďme se ještě mrknout na to, co Parpl dělá v rámci vzdělávání na pravidelné bázi. Teď jste vlastně včera mohli vidět webinář s Vaškem Husníkem, měl webinář na speciální webinář na hedžování. No a co se týká těch pravidelných, pravidelných webinářů, tak vždycky se můžete těšit v pondělí v 15.25 na Jardu Tupého. Jarda to je, dá se říct, jeden z nejzkušenějších obchodníků možná v celém Česku a Slovensku. Teďkom v roce, teďkom v příštím roce, to znamená teďkom za pár měsíců, už to bude 30 let, co má zkušenosti s tradingem, takže to je <laughs> neskutečný a nevím, jestli v Česku někoho takového znám. Zdravím pana Karla, vám taky přeji úspěšný den, dobrý den. Aha, takže pokud byste chtěli mrknout, máte tady QR kód, můžete přes chytrý telefon naskenovat a registrovat se, jestli jste tak ještě neudělali. Co se týká potom dalších pravidelných webinářů, tak míváme v úterky Trading Roomy Plus, tam se střídáme různě s kolegy, občas tam jsou nějaký speciální hosté, takže vždycky v úterý ráno 8.55 můžete mrknout. V úterý je to napěchovaný těma webinářema, protože je ráno i večer. Večer bývají fundamenty právě s Jardou Tupým zmíněným a ještě s Petrem Lajskem, což je náš hlavní analytik, taky autor investičního mementa, což můžete vidět i na YouTube. Takže určitě mrkněte, pokud vás zajímá, co se děje ve světě. Je určitě super se na, trading koukat nejenom z té technické analýzy, ale pokud se třeba i jako já věnujete částečně i investování nebo třeba i plnohodnotně, tak vám určitě pomůže nějaká aktuální informace toho, co se vlastně děje a jak to třeba zužitkovat v nějakou příležitost. Potom jeden z našich nejsledovanějších webinářů je DAX, obchodování DAXu s Jardou to už je takový, myslím si, že jeden z našich nejstarších snad webinářů, jeden z nejstarších hned vedle toho Trading Roomu Plus, takže kdybyste se chtěli mrknout na Jardovu metodu DAXu, opět máte tady QR kód, já zdravím pana Vladimíra, zdraví z hor, výprachtice nad kronem Výborně, tak vás zdravím, užijte si lyžovačku, jestli lyžujete, nebo výšlap, nebo cokoliv. A trošku závidím, takže, takže užijte si to hlavně. A jinak teď, jak říkám, ty čtvrtky, tak vždycky bývá scalping nebo obchodování na seed traderu. V mém případě, co mluvám, to scalping není, spíše je to taková něco, taková rychlo, rychlo forma intradeje. Takže každý vlastně z nás, co tu jsme v rámci parplu, tak co obchodujeme na seed traderu, tak se tady střídáme. To znamená, vy můžete díky tomu navnímat, jakým způsobem každý z nás obchoduje, každý má trošku jinou metodu, každý na, to, na, na ty trhy nalíží jinak. No a to právě vám může pomoci v tom, Abyste si od každého vzali to svoje a využili to třeba pro váš trading. Takže mrkněte vždycky ve 15.15 vlastně berte veškeré informace nebo to, co vlastně tady budu říkat nebo to, jak tady budu obchodovat, tak to prosím vás berte všechno s selským rozumem, berte to jako vzdělávací charakter, neberte to, že vám radím, že takhle, jak to říkám, tak to, tak to ve 100% vždycky musí být. Nejedná se vlastně o žádné investiční doporučení, je prostě potřeba vždycky na to nahlížet svou hlavou a jak se už jsem zmiňoval několikrát, inspirovat se od sebe a brát to jako edukační charakter. Tak, tím máme takovýto to rychlo úvodní okénko za sebou. Koukám, že nám tady přišlo dost lidí, takže super, budu rád, když budete diskutovat v chatu. Dneska, jak jsem tu sám, tak budu určitě rád, když se třeba budete i ptát mě, ať, ať trošičku jako navedeme, navedeme tu diskuzi nějakým zajímavým směrem. Máte tu výhodu, že vlastně můžeme to hodně vohnout do vašich otázek. Takže pojďme na to mrknout, já vám zatím na obrazovku. A doufám, že ji vidíte a zatím vám teda ukážu, jak na to svoji strategii nahlížím, co jsem tam udělal za změny a jak by ta intradenní verze šla třeba používat tím, že jak mám tu swingovou, tak zkusme se podívat na tu intradenní trošku víc dohloubky. Tak, pan Karel píše, jestli může poprosit polopatě zadávání obchodu z tabulky. Děkuju, jasný, od toho tu jsem, abych vám to vysvětlil polopatě, jak ta moje strategie funguje. Jak říkám, berte to furt jenom jako inspiraci, snažte se neobchodovat úplně stejně vždycky jako já, protože vlastně já na ty trhy za těch devět let nahlížím trošku jinak, vidím tam nějaký jiný věci různě a myslím si, že každý by si tu svoji strategii měl vytvořit na míru, ale samozřejmě to neznamená, že nemůžete využít pár prvků nebo myšlenek, který se prostě rozvíte od různých traderů. Jo, funguje skvěle, to jsem rád, že se vám líbí, pane Karole, to mě moc těší a pojďme si teda na to rovnou mrknout. Takhle, pro, pro, pro ty z vás, kdo koukáte poprvé, tak já už jsem tady párkrát naznačoval, že mám, že mám vlastně svoji swingovou strategii, využívám k tomu takovouhle tabulku, jestli ji vidíte vůbec se nelekejte, nesnažte se v tom něco teď extra hledat, protože to může působit šíleně takhle pro začátek, ale ono je v zásadě celkem jednoduchá. A ta myšlenka, jak vlastně tahle strategie vznikla, tak stála čistě na tom, že mě vždycky zajímalo, nebo bral jsem jako takovou celkem důležitou radu, co jsem se dozvěděl, nebo proskoumal a vlastně i za ta léta jsem si ji otestoval, že je velmi důležité jít prostě s trendem. Když se někde vytvoří trend, a ideálně se potvrdí nejenom z jednoho timeframeu, ale třeba i z více time frame, to znamená z více perspektiv časových, se potvrdí, že tam opravdu nějaký trend teda zrovna funguje, no tak je dobrý tady tenhle ten trend chytit a zkusit se ho nějak využít, nějak prostě ho, jdeme tomu, maximalizovat a najít v něm nějakou obchodní příležitost. To znamená, ta strategie je úplně jednoduchá, je v, na tý, stojí na té myšlence, nevstupuj proti trendu, pokud prostě vidíš, že ten trend potvrzený je z více do time frameu. No a ta strategie, ona v minulosti, já jsem začínal, že jo, jak jsem říkal, na různých timeframech, hledal jsem si, kde mi bude to vyhovovat nejvíc, byl jsem třeba na M30, pak jsem to třeba rozšiřoval, že jsem se dostal postupně víc k tomu swingu, takže jsem byl třeba i na týdenním grafu, na denním H4, a prostě někde spíš tady jako nahoře jsem se pohyboval, no a sledoval jsem v jeden čas třeba i čtyři Jo, což prostě na tu analýzu bylo celkem náročný, obzvlášť pokud prostě sledujete velký počet instrumentů, což teď třeba sleduju 17 instrumentů v rámci swingu, což v rámci intraday nebo scalpu by byla sebevražda. Jo, to, to prostě asi jako si nedovede nikdo představit, že by, že by musel na ještě nízkých timeframech sledovat sedmat instrumentů, to je prostě cesta do blázince za chvíli, jo. Ale na tom swingu to samozřejmě jako jde, když obchodujete třeba dvakrát týdně. No a každopádně ta myšlenka, teda, jak jsem říkal, stála na tom jít vždycky ve směru trendu. A teď otázka, první otázka je, jak zjistím, jaký je teda trend, to většinou nebývá moc těžký. A ta druhá otázka ale je, jak moc ten trend je silný, Jo, to znamená, jestli prostě už není třeba trošku vyčerpaný, nebo jestli jako je někde jako nízko, je tam nějaká korekce, je tam třeba nějaká konsolidace a podobně. A Právě třetí, třetí krok, nebo třetí bod, který jsem implementoval teprve nedávno a se kterým jsem bojoval dlouhá dlouhá léta, byl uh, právě ta vyčerpanost toho trendu. Kdy už ten trend prostě už asi pravděpodobně nebude mít cílu, už prostě to přepálil, a s největší pravděpodobností dojde k obratu trendu. Tak to je, něco, to je něco, co jsem si myslím teď v posledních pár měsících konečně už uh, trošku zvládl, s uh, větší pravděpodobností vychytat. Takže pojďme se na to mrknout, ale v té intraday variantě. Tak, první, co vždycky, asi vidíte, že na sdílenou obrazovku, tak první, co vždycky mě zajímalo, když jsem se podíval na jakýkoliv trh, tady třeba mám teď Nazdak, když se podíváme na ten Nazdak, tak když to se podíváme na tu tabulku, tak tady vlastně ten první sloupec, respektive ten druhý, protože ten první je návodový, tak ten druhý sloupec, ale první instrument je taky Nazdak. Takže takhle přesně mám, dejme tomu, seřazeny ty instrumenty. Každý takhle jeden sloupeček je vlastně jeden instrument, co sleduju. My tady asi během té hodiny nestihneme předpokládám projet všech 17 nebo 16 instrumentů. Pojďme aspoň mrknout na těch prvních pár, ať si to uděláme ilustrativně a třeba tam zvládneme i zadat nějaké obchody, když tam budou příležitosti. No a pan Karel se teda ptali, si může polopatě vysvětlit teda zadávání obchodu z té tabulky, tak se k tomu postupně dostaneme. Já zkusím nějak teda středně rychle vysvětlit tu analýzu trendu a potom teda rovnou zadání obchodu. A co se týká toho intraday, pojďme to rovnou vysvětlovat na tom intraday, ať vás nematu, tak já třeba, já třeba na tom swingu sleduju denní a čtyřkový graf, což je vlastně od sebe, že jo, ta H4 od D1 vlastně šestkrát vzdálena, že vlastně šestkrát 4, 24, 24 hodin, jakože jo, máte 4 hodinu a 24 hodin a vy, co jste mě teďkom sledovali v posledních měsících, tak víte, že jsem ten intraday obchodoval z 15 a 5, z M15 a M5, což je od sebe vzdálený jenom třikrát, jo, a já nevím, proč, mě to došlo až teprve dneska, že to je vlastně nesmysl, jo? že bych vlastně mohl zachovat úplně stejnou, dejme to úplně stejný náhled, uh, jako je na tom swingu, aby to prostě byl od sebe šestkrát vzdálený, protože ten lehce delší timeframe z toho intradenního hlediska, což může být ta M30, což v tom swingu by to byla ta D1, tak může mít právě už trošičku ten trend uchycenější, takže ho může lépe ukazovat. A potom ta, když přeskočím tu M15, tak potom ta M5, tak teď ukáže vlastně to aktuální momentum toho trendu, jestli opravdu sedí. No a právě z těch dvou timeframeů v tom intraday, takže M30 a M5, tak já si zanalizuju jako první věc ten trend. Tak můžeme jít pomalinku na to. Jo, jinak kdyby bylo cokoliv nejasný, kdybych to vysvětloval nějak moc třeba zdlouhavě nebo naopak moc komplikovaně, tak si klidně řekněte, ono každý má trošičku jednou úroveň odbornosti v tradingu, tak nevím, jak moc můžu používat nějaký, tomu odbornější výrazy, což oni občas panou tak jako tak, tak mi klidně pište nějaký feedback v průběhu času, ať to máte víc na míru. Tak, tomu, uděláme tu rychlou analýzu, takže ta analýza vlastně není nic jako extra ne nedochází tam k žádným šílenostem. Máme 15.30, takže teď můžeme vidět, že ten Nasdaq se nám teď začíná hejbat. A první vlastně co je, že se podívám na ten indikátor CigCag? který je vlastně indikátor, který ukazuje trend aktuální, to znamená bere vždycky od high, low, nebo od high, low a podobně a bere vlastně ty vršky, spodky, jednoduše řečeno, jo. A tady vidíme, když se podíváme na ten poslední cikcak, jo, tady ta dlouhá prostě čára, co tady dělá to nahoru, dolů, nahoru, dolů, tak když se podíváme na tu poslední, máme tady teda tu 30 minutu, tak vidíme, že nám směřuje ze spodu nahoru, jo, takže tady prostě vidíme švih nahoru, takže pro mě to je ukazatel toho, že ten trh měl teď poslední dobou tendenci letět nahoru, ale víte co, on ten indikátor by tam vlastně ani vůbec být nemusel. Jo, ono samozřejmě i od byste asi viděli, že tady ta cena nějak jela do strany, to znamená konsolidovala a tady prostě odsud vypálila, ne zas tak moc, ale prostě vystřelila trošku nahoru, takže byste dokázali asi jakoby od bez těch indikátorů poznat, že teď je tam nějaký momentální uptrend, jo, je tam nějaký tlak prostě na to, aby to letělo nahoru. Takže podívám se na to z tohohle time frameu přepnu se do tabulky a vlastně podívám se na ten první krok, Všechno, co je žlutý v té tabulce, tak vyplňuju. A vlastně pokud je to absolutní uptrend, tak já tady zadám, zase je to úplně jedno, co tam je, zadám tam prostě tu hodnotu úplně nejvyšší, těch 87%. Mohlo by tam být plus 100%, já tam prostě dávám těch plus 87, kvůli potom nějakým výpočtům, co tady mám. Prostě v tradingu nic není 100%, tak proto tady mám nějakou škálu od 87 přes 0 až po minus 87%. Jednoduše to znamená, když prostě zadám do tabulky 87%, tak to znamená nejsilnější uptrend. Když bych zadal minus 87%, tak to znamená nejsilnější downtrend. Jo? Nula by byla nějaký, nějaká nejednoznačnost trendu. A teď nebudeme úplně vysvětlovat do hloubky, jak to, jak to vypočítávám. To jsem řešil vlastně v minulých webinářích. Teď se zkusme spíš zaměřit na to zadávání pozic. A jinak pan Karel píše, že má ještě v tabulce 15. Mohu poprosit o tuto novou. Děkuji. Nevím přesně, jakých 15 myslíte, když tak ještě mi to nějak upřesněte a pojďme zatím dál. A Takže podívám se na to, jak to vypadá teda s tím M30. -tky. Pak se na ten druhý timeframe, to znamená v tomto případě ta M5. -ka. A podívám se zase úplně na to stejný, úplně stejný princip. Zase podívám se poslední cikcak, kam ukazuje indikátor. Vidím, že nám letí nahoru. Jo, teď se nám vykreslili i purple levels, supporty, rezistence, to jsou ty fialový a hnědý. To, to nám za chvíličku pomůže, ukážu jak. Jo, jo, vypíšete, uh, jo, ten time, frame. Uh, to asi nepotřebujete kvůli tomu novou, tady si prostě normálně přepíšete z M15 na M30 a ono to neudělá žádnou změnu, jo, je to čistě jenom o názvu. Tak a to jsem přesně teď udělal před chvíličkou totiž. <laughs> A vlastně tady vidíme ten uptrend taky absolutní. Byl tady nějaký švih dolů, zpátky zase. Jo, takže tady prostě můžu zadat toho NASDAQu taky plus 87%. No a tím se mi tady ukáže, že ta síla trendu je OK. Zasvítí mi to tady zeleně, jakože ano, můžu tento teda instrument obchodovat. A ještě je důležitý si zkontrolovat jednu věc a to je právě ta potenciální změna trendu. A když se vrátím zpátky na tu třicítku, tak já tady mám takový indikátor, možná ho znáte, je defaultně v platformách, jmenuje se On Balance Volume. Ten indikátor, on slouží primárně k tomu, že vlastně zkoumá, jaká je volume v tom daném trhu, jaký je vlastně objem a může potenciálně predikovat i nějakou úroveň překoupenosti a přeprodanosti. Něco jako když používáte třeba RSIčko, Stochastika, vlastně podobný indikátory, který, nebo MACD, jo, který vám prostě řeší to, že dochází třeba k nějaké překoupenosti, přeprodanosti. Mně se ten odbalance volume vlastně ukázal jako poněkud přesnější, nebo vlastně zdá se mi, že mi ukazuje, nebo dokáže možná jako v něčem lépe predikovat tu potenciální obrat trendu. Ale zase, řeším to právě z těch obou timeframů. Tady ta modrá nebo trikisová čára, tak tam vlastně to naráží na nějakou tu úroveň právě té přeprodanosti, pardon, překoupenosti, tím, že vlastně jako letíme nahoru. Takže vlastně už je ten trh potenciálně překoupený, ještě samozřejmě má tam prostor pro nějaký růst, dost možná třeba k této k týhletý, uh, rezistenci, kterou tady vidíme. A když se nám to podíváme právě z té M5, taky se nám ukáže, že tady hele, blížíme se prostě k nějaké jako překoupenosti. Tak to může být ukazatel toho, že možná se můžeme radši tomu trhu buď to vyhnout, a chvilku počkat a nebo tam můžeme právě udělat tu jedinou výjimku a to je, že tam můžeme dát nějaký rychlo, rychlo v obchod třeba směrem do protitrendu, jo, takže to je jediná výjimka, kde bych, pokud by z obou timeframeů tady byl prostě přepal směrem nahoru, je to totálně překoupený, nebo obráceně, kdyby prostě to bylo, že jo, downtrend, tak totálně přeprodaný, tak tady by byla vlastně jediná výjimka, kde bych si dovolil tady dát prostě protipozici k nějakému návratu někde do toho středu, bych se podíval prostě, kde je nějaká, nějaká, ideální hladina pro ten trh, kam by se potenciálně mohla navrátit. Nejčastěji to bývá k pivotu nebo k té hladině 61,8, což přesně tady můžeme vidět. Jo, teď už se dostáváme teda k supportům rezistencím, takže nejčastěji to bývá teda k pivotu nebo k té 61.8, často to koresponduje i s tím, když se podíváte, kde je zhruba nějaká, pardon, kde je zhruba nějaká středová úroveň tady tohohle indikátoru, toho on-balance volume, tak když se podíváte zhruba někde tady, dejme tomu plus minus je to v půlce, já se takhle podívám kousíček nahoru, kde ta cena byla v té době a přesně vidím, že to je u toho pivotu. Jo, je to prostě u toho pivotu a je to, je to u toho 61,8 a tam ta cena tady z toho pětiminutového grafu, byla vnímána asi jako nejférovější v ten moment. Samozřejmě, není to pravidlo, neznamená to, že teď, když tam prostě kliknu sell a dám si tady take profit, takže mi to tam na 100% dojde, ten trh může mít opravdu prostě tendenci mi to prostřelit a vzít mi tady stop loss. Takže na ty pozice proti trendu fakt hodně opatrně opravdu jenom v momentě, kdy víte, že tady je prostě totální přepal, že je to překoupený, tady je to překoupený taky hodně, tak uh, si můžete tady tohoto dovolit možná klidně i s menším objemem. Jo? Opravdu na tady toto obchodování proti trendu opatrně. Jo, takže tady, tady, už, tady už to maličko, jak povídám, uniká. Tady, když už bych to jako prodával, tak bych to prodal tady nahoře. Teď vidíme, že už se to zase vrací zpátky, tak možná bych tam třeba dal nějaký malý čekající příkaz. Tak to zkusme, tak to zkusme udělat a dáme si vlastně nový pokyn. Jo, můžeme to tam vyzkoušet na to zaspekulovat, prostě, že tady prostě vidíme, že je to relativně překoupený. A tak, a jednoduše to udělám, takže si tady dám limit, sell limit, jo, podívám se vlastně na jaký to bylo úrovni, je to nějaká úroveň 15, 9, 4, 5, jo, takže tady si to vlastně přepíšu, a 4, 5 zhruba ono to stejně ještě bude posouvat. To množství, ono u toho NASDAQu zase, vychází to z té tabulky, ten objem, já ať to tady neprokecám, já vám to za chvíličku vysvětlím, tak já tady mám v objem, že můžu vstupovat s objemem 0,31, já bych tady jako s dovolením dal raději menší v objem, když je to do toho protitrendu, protože navíc je to po openu, takže to není úplně jistý, navíc vidíme, že už teďka tady prostře, prostřelujeme a prorážíme nahoru, jo takže jako tady vidět, že ta přep, překoupenost nám tady ještě roste, že teď už jsme vlastně mimo tu úroveň, takže tam by to bylo, tam by to bylo jako v održku, jo, takže asi si počkáme, asi si počkáme a budeme to radši monitorovat a Přesně, jo. Jako kdyby tady nebyla ta překoupenost, tak bychom tam udělali přesně nějaký buy stop tady na průraz a pokračovali bychom asi nahoru. Jo? Velká výhoda toho je, že prostě tady, tady není žádná uh, rezistence vlastně až tady nahoře, takže tady by se jako potenciálně, kdyby tady nebyla ta překoupenost, dalo jako realizovat uh, celkem zajímavý, zajímavý zisk na ten průraz. Jo, takže takhle, takhle, vlastně uvidíme, si tohle fakeout, jsou tam nějaký určité tlaky na tu cenu, máme tady i psychologickou úroveň uh, právě těch 16 tisíc, u toho Nasdaqu, jak můžete vidět, takže ten trh pravděpodobně, a to je taky potřeba zohlednit, jo? že vlastně nic jako není stoprocentní. A tady přesně vidíme, jo, u toho Nasdaqu psychologická úroveň 16 000 rovných. Takže sám ten trh nejspíš bude si chtít zavítat. Takže zase, možná by bylo špatný si ten se limit dát třeba sem. Jo? Můžeme to klidně vyzkoušet, prostě nějaký odraz, že tady prostě bude nějaká překoupenost. Zkusíme takhle zaspekulovat, uvidíme, co to udělá. Takže ještě jednou, dáme si tam teda a limitní pokyn, dáme si to na té ceně 15,999 třeba, jo, ať to není přímo těch rovných. Hmm. Tak, a je to sell limit, 0,15. Jo, s tím, že vlastně těch pipů, těch pipů zase to dopočítá ta tabulka, kolik bych měl mít pipů jako do ztráty nebo do zisku, tak tady zase podle nějakých právě těch automatických výpočtů, co vám za chvíličku vysvětlím, mi to vypočítá, že třeba tady můžu si dát stop loss 20 pipů, teď profit třeba 30 pipů, zase je to podle nějakého RRK. Když pojedete jedna k jedna, tak si tam dáte stejně třeba nějakých 20-30 pipů. Prostě záleží jako podle toho, co vám ta tabulka vypočítá. Jo? Takže já si tady nastavím nastavit stop ztrátu vybrat zisk a s tím, že teda tady si dám v těch pipech třeba těch 30 a 30. Akorát, že minus, že jo? Pozor na znamínka. 30 a 30 a vidím, že, riskuju, že tady riskuju nějakých minus 0,4. Já většinou riskuju nějakých 0, minus třeba 0,25, ale jak říkám, ono ještě tady se to samozřejmě může maličko, maličko upravit. Jo, takže tady takhle vypadá teď ten příkaz. Já ho ještě maličko modifikuju s dovolením, protože a tady přesně vidíme, že možná nastane stejně ten obrat. Každopádně my tady máme nastavenou jednu teda jako logickou logickou, teda logický obchod na tý úrovni psychologický tý hladiny, který je teďkom celkem vzdálený od nás. A můžeme si to nastavit klidně tady pod tu rezistenci, nemusí to být přímovní, jo, třeba 15994. Stop loss můžeme schovat tady za tu R3, a teď profit, abychom to měli jednak k může být tady, nebo ho můžeme třeba klidně vyhnout tady k té R2, k tady, co z toho vlastně bude support. A takhle třeba může vypadat ten příkaz obchodní plus minus, jo. Pak samozřejmě druhá možnost, jak jsem vám říkal, je prostě zobchodovat to odsud, jo, prostě odsuď spekulovat, že se to vrátí k pivotu, uh, ale jak říkám, bych tady nechtěl ukazovat obchodování proti trendu, není to jako dobrý první příklad a není to jako ta, to hlavní gró strategie. Tak se pojďme mrknout na další instrument, tady zatím máme zadaný obchod a uvidíme, co ten trh udělá. Jo, takže takhle, takhle, zhruba, pane Karle, by mohlo vypadat teda protitrendový vstupování a zadávání z tabulky. Pojďme si to ale ukázat jako na správném příkladu, kde nemáme přeprodanost, překoupenost, jako na tom Nasdaqu. Tak, hned další tady máme, jo, super, rado se stalo, hned další tady máme Eurojaponec, tam se budu snažit to vysvětlit snad trošku líp, pokud tady nebudeme mít zase nějakou přeprodanost, překoupenost velkou. Tak, Opět jo, máme tady downtrend na tý, pardon, té M15, takže přepneme si na M30, jo, ale stejně, je tady prostě je downtrend s nějakým jako lehoučkým návratem, byla tady prostě nějaká jako korekce drobná, a návrat zpátky a naražíme tady na support. Jo, je tady prostě vidět, že jsme tady v nějaké zóně, kterou bychom potenciálně mohli prostřelit. E, Tohle to taky není optimální, ale když se podíváme, jo, že prostě vidíme, že tady ten trh je docela přeprodaný, to euro prostě je tady v tomto případě je trošku přeprodaný. Každopádně klasifikovat to můžeme zase v tabulce jako velmi silný downtrend, takže těch minus 8 v tomto případě, protože to padá. Mrknu na 5 a z té M5, tak tady už je to trošku přesnější. Tady vidím, že tady mám downtrend aktuálně, extrémně silný. A zase tady ale trošku narážím právě na tu přeprodanost. To je prostě bohužel jako nevýhoda občas z toho, že jako občas ty trhy, když dlouho padají dolů, tak občas dojde k tomu přep, jako vyčerpání dejme tomu toho trendu. Jo? Každopádně zase můžu si tady prostě zadat opět minus 8. A opět mi to prostě spočítá, co bych s tím potenciálně mohl dělat. Uh, Mně tady trošku úplně není příjemný teď zadávat uh, jako sell pozici z tohohle důvodu, přesně, že tady máme jak na M30, tak na M50 tu přeprodanost. Takže já ten trh uh, nechám chviličku vycukat a mrknu se na další, ať, ať si zkoušíme i uh, trhy, kde to, není, kde to není tak divoký. Mrkneme třeba na ten Nový Zeland, Švýcar musíme najít nějaký vyloženě příklad. Tady už vidíme, že už by tu třeba mohlo být Tak, Nový Zéland Švýcar, M30, uptrend, jo, prostě ten cikcak mi tady letí nahoru, naráží tady do nějaký rezistence, kterou potenciálně zase, říkám, mohlo by třeba prostřelit a tam bychom třeba mohli najít obchod, jo, prostě nějaký breakout, průraz. Uh, ten on-balance volume už se tady pomaličku blíží k té míře překoupenosti, ale ještě neúplně, to znamená tady by potenciálně ještě k této rezistence mohl být nějaký prostor, ale zkusme se na to ještě podívat teda z té M5, jestli nám potvrzuje to, co tady vidíme. Potvrzuje, jo, vidíme tady uptrend, ale už celkem jako tady vidíme narážení na tu, na tu překoupenost, jo. Nicméně, z té třicítky je to ještě v pohodě, když se vrátím zpátky, takže tady by se to dalo, tady by se dalo zvážit právě uh, udělat teda nějaký nákupní příkaz. Já vám ho tady přímo ukážu, jak to teda vypadá. Tak já se zkusím vrátit na tu M5. Trošku se mi to seká, se omlouvám, ono bohužel, jak mám MacBook a musím mít uh, Microsoft Remote Desktop, tak je to občas maličko komplikovaný. Tak, a jinak pan Luboš se ptá, už teda vyšší timeframey nesledujete trendy na intraday, jenom M30 a M5? Jo, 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 přesně tak, protože čím jdu na vyšší timeframey, tak tam už se pomalinku dostávám k tomu swingu. Když, bychom, když byste chtěl obchodovat, pokud, vám, pokud vám třeba pane Luboši blížší nějaký dlouhý intraday, třeba, nebo spíš úplně ne intraday, ale už třeba nějaký hodně krátký swing, kdy vám nevadí třeba si po držet tu pozici trošičku přes noc, třeba přes jednu noc, jo, třeba do druhého dne, maximálně těch, do těch dvou dní, tak tam si myslím, že je úplně v pohodě, kdybyste to obchodoval třeba na té H1, 30 h H4, H4C, někde prostě tady tohleto středně, střední rozmezí toho, toho dlouhýho, já to, já to nemůžu pojmenovat dlouhý intraday, protože ono intraday je, že ten den to uzavřete, jo, takže dejme tomu hodně krátkého nebo, nebo krátkého svinku, jo, že to prostě budete držet přes noc. Ale v rámci intraday bych výš jak na N30 už asi úplně nešel, no, bych se přiznal. A takže tak to, jednoduše prostě je to nějak, je to nějak jako létama praxe už vysledovaný, že ty timeframy už mi nedávají takovou relevantní informaci navíc ta m a h abych byl úplně opřímný, zase není takový rozdíl, takže tam možná by to ještě šlo, prostě vlastně máte dvakrát víc svíček jo, na té h než na té M30, takže jako jasný, ještě by to teoreticky jaky šlo, ale ta H4 už je prostě swing, jo, takže tam už by to prostě nebylo úplně relevantní ta informace pro vás. V téhle strategii, jo, pokud máte jinou strategii, třeba pro vás může být indikace z čtyř hodiny z denního grafu pro intraday dobrá pro nakreslení nějakého trendu, nějakých trendline. Jsou na to takové strategie, ale tohle je trošku jiná strategie. Jo? Tak, takže toto je Nový Zeland Švýcar. Máme tady teda, mezi tím, co jsem povídal, tak se tady asi naštěstí nic útra nestalo, doufám. Takže máme tady s obou, s obou time potvrzený uptrend ještě se na to podíváme jednou. Jasný, jo, takže tady vidíme teda uptrend uh, na té m 5 taky, takže to můžeme, jestli jsem to ještě nezadal do té tabulce, takhle vlastně nabouchat 8.8. No a mohl bych to třeba konkrétně udělat tím způsobem, že si tady můžu skopírovat vstup, stop loss, take profit a maličko si to modifikovat. Tak si to pojďme vyzkoušet. Jo? Mě totiž ta tabulka dělá to, že mi automaticky spočítá ještě podle toho, jaká je aktuální volatilita na trzích, tak mi vlastně spočítá, kde by mohlo být potenciální orientační vstup na buy stop v případě toho intraday, jo, to znamená na nějaký průraz. Takže ta intradayní strategie v tomhle měřítku je čistě, je čistě průrazová a ta moje swingová, tak ta vlastně taky se dá říct, jenom ještě bere občas jako i buy limity, ale v zásadě spíš to počítá s tím, že prostě si to udělá korekce a stejně to prorazí nějakou hladinu v rámci trendu. Jo? Takže uh, pojďme si tady dát ten stop příkaz na buy stop, skopíruju si tady tu vlastně, nebo pardon, vložím to, co jsem si skopíroval, takže tady, uh, nevím, jestli se mi to tady podařilo nebo ne, tak, co jak v... Nechce se mu, výborně, takže, <tějí> takže to nebyl jednoduchý. Jo, každopádně normálně funguje CTRL, co CTRL, 53982. Takže vidíme, že to je kousek od toho. Tak, a jo, akorát, jo, a co je důležitý, tak bacha na to. Ony ty tabulky ještě v rámci toho intraday nebývají Patrně, nebývají úplně uh, přesný, jako se týká toho kurzu. Ono totiž můžou být, jak tady píšou, i o 20 minut zpoždění, jestli vidíte tady dole tak tady fakt bacha, u toho intradeje, když chcete obchodovat, tak to může být kolikrát sebevražda. Jo, jako nemusí to být moc příjemný uh, pro ten trading. Takže někdy se vám stane i to, že se vlastně podíváte a zjistíte, že OK, v ten moment prostě třeba dává větší smysl tam vstoupit za market, jo? což já třeba v tomhle případě asi udělám. udělám se, kolik tady mám vlastně vstupit s jakým objemem. Vidím, že mi to tady počítá z nějakého důvodu objem 0,14, což se mi zdá jako pěkný nesmysl asi je, bacha na to, a protože pokud mi Nasdaq píše, že mám vstupovat z 0,3 a Forex z 0,0 něco, tak to je úplná blbost. Takže tady byla chyba ve výpočtu a takže pane Karle, upravte si tady, nebo vy co používáte tu tabulku, <laughs> tak tady je potřeba by bylo děleno 10 u toho Forexu v tom sloupci objem. Jo? Takže 1,39 mi to píše objem, a já tady můžu, já tady vlastně můžu uh, s tím objemem, já tam dám, já to zaokrojím třeba na jeden lot, Teď je to zajímavý, tak můžu tady vlastně dát nákup, jo? Máme tady vlastně hladinu, uh, i jestli se nepletu psychologickou 54 000, jo? a teď jsem vstoupil za buy uh, na tom uh, na tom nový zelad švýcar tak, ale co je důležitý si musíte hlavně nastavit stop lossy take profity jo. to je prostě naprostý základ zase, jo, můžete se podívat, co vám vypočítala ta tabulka. Tabulka mi tady vypočítala, že se to mám dát na hladinu 53964. Zase můžete skopírovat, vložit a pak trošku upravit. Zase ale já doporučuju to prostě dávat do kontextu, do kontextu toho trhu, jo, to znamená vy ten trh musíte se podívat, kde máte support, rezistence, kde je ten automatický Fibonacci, jestli ho používáte, ty purple levels úrovně, pivoty, kde jsou a podobně, nebo svíčky, prostě kam až zasahovali třeba v minulosti, jo, můžete to prostě mít i ve voku, že prostě vidíte, že tady by dávalo smysl si to trošku skrejt, Jo, tady, tady ten, jako, ten stop není nikde tady dobře schovaný, musím říct, jako na rovinu. Jo? Tady prostě není nikde dobře schovaný, není to úplně jako ukázkový obchod. Jo? Uh, prostě ten stopos je tam dost na očích a může být poměrně velká šance, že ho to trefí, takže, takže tak. A ani ten, ani ten error poměr v tomhle případě jako tady není úplně jako ukázkový, že tady prostě mám malinko negativní error, jo, není to úplně jedna ku jedný, že není to úplně optimální obchod, nicméně uvidíme, co to bude dělat, při si tady uh, uděláme ztrátu nějakého půl procenta nebo tak, což snad se nestane, tak budeme to monitorovat a pojďme na další. Tak, pan Luboš se ptá, ta tabulka je možná i v eurech? No, možná v eurech je, s tím, že teda, nebo takhle, asi by bylo možné si tady udělat nějaký ještě jako další doplňující výpočet, že tady prostě dám přímo jakože kurz, když vlastně tady napíšete, rovná se Google Finance, jo, to tam můžete klidně dopsat sami, rovná se Google Finance a napíšete tam eur.cz, jo, tak vám to, dobře, tak jsem to asi nenapsal úplně dobře, každopádně ta funkce tak zhruba funguje, se na to ještě podívám, jo, v úzovkách to musí být, jo, takže ty Google Sheets tabulky, velká výhoda, že vlastně vy si tam můžete pracovat s těma automatickýma kurzama, takže vám stačí, že tady dáte třeba ten kurz, aktuální EUR.CZK, no a pak pak vám vlastně tady, pak tady jednoduše nastavíte, se rovná ten kapitál v českých korunách děleno ten kurz v eurech a tohle by byla vlastně, pardon, to je v procentech, my potřebujeme v korunách, tohle by vlastně byla cena v eurech, jo, takže vlastně tady tenhle ten formát tady dám ne jako číslo, ale prostě normálně jako číslo a tohle by vlastně bylo kapital, Jo, takže samozřejmě ta tabulka umožňuje poměrně jednoduše si tam dát i kapital v eurech, což při tomhle kapitálu by tohle vlastně byl eurokapitál. A akorát by to bylo potřeba muset trošku zohlednit v těch výpočtech v rámci, toho, v rámci toho objemu, protože ten objem vám tady počítá právě s tím českým kapitálem. Jo? Bere tady český kapitál a musí ho to ještě, myslím, nějak dělit tím kurzem dolar koruna, aby se vypočítal dobře ten objem. Takže spíš bych vám doporučil, jestli tady máte eurokapitál, tak, tak to možná udělat maličko jinak. Jo. Třeba si to přepsat orientačně plus minus do těch českých korun, možná to bude jednodušší. Ale jako záleží na vás. Tak, super. Pojďme na to. Tady nám teda ta pozice běží. Jak jsem říkal, není to úplně jako ideální obchod, ale máme to jako ilustrativní. Pojďme se mrknout na další. Máme tady další stříbro. Takže trošičku z jiného soudku, máme tu z malinko jiného soudku stříbro a to, je, to má oblíbený třeba můj kolega Milan, Milan Kleban, kdo z vás sleduje, občas bývá na Trading Roomach Plus, tak se pojďme podívat, pojďme mu trošičku, jak se říká, fušovat do řemesla <laughs> a pojďme se podívat, jestli, jestli zvládneme aspoň trošičku podobně úcty hodně jako on a do toho stříbra zasáhnout podle té mojí strategie, no absolutně jinou strategii, prostě každý má trošku jinou strategii, já, tak já na to mrknu, jak to tady vypadá. Obecně jako ty kovy, nebo teď to zlato, já nevím, když se na to podívám na to stříbro z, de z denního timeframeu, tak tady prostě byl nárůst nahoru, že jo. To tady střel nahoru, zlato dokonce dostalo all time high, jo, to znamená prostě v rámci toho zlata, tam to bylo, tam teď ta cena byla úplně neskutečná, Myslím, že to ale následovalo nějakou korekci, jestli si vzpomínám dobře, mám ho pak tady, jak se může mrknout. No ale když se na to podíváme z těch nižších timeframeů, ta M30 tady ukazuje aktuálně teda downtrend, poměrně silný a tady vidíme průstřel, zase jsem tady přišel <laughs> o další příležitost, že povídám, už bych tady, už bych tady střelil <laughs> short, každopádně pojďme na to mrknout, tak nejsme unáhlení z té pěti minuty. ta nám ukazuje prakticky to samé, tady prostě propal, propali přes nějaký tady support, Uh, narážíme tady zase na nějakou ale přeprodanost, což ale s tím 30 pokud se nepletu, tak ještě tady je prostor, takže to je pozitivní zpráva. Takže opět můžeme tady na, ten, na to stříbro uh, dát minus 8 a minus 8 jako totální downtrend. Bacha, u tabulky m, nedokážu nebo nepřišel jsem na to, jak uh, dosadit aktuální cenu stříbra, takže je vždycky potřeba to manuálně vepisovat. Jo. Takže teď máme 23, 7, 6, 5 třeba, plus, minus, takže tady prostě přepíšeme na to aktuální. Nevím, jestli jsem to napsal dobře, jo. No, už to samozřejmě jako lítá jinam, takže plus, minus aspoň. A potom a potom vlastně a je, potřeba, je potřeba si nasadit ten příkaz. Já bych si tady s dovolením asi taky dovolil vstoupit za market, asi ne za sedm lotů, ale zase se podívám, kolik mi to tady píše to se mi zdá trošku nesmysl, ale dobře, zkusíme tam vstoupit teda s jedním lotem, kdyby to bylo moc, tak ten obchod vypnem. A jak říkám, já teda nemám úplně doladěný třeba u těch komodit a takhle úplně přesně ty kurzy. Zase není to úplně ideální vstup, a tak zkusme, dobře, zkusme dát na menší objem, ať, ať úplně jako nešílíme. A tak, super, short a teď uvidíme vlastně, co to udělá. Tak, stříbro máme prodaný, můžeme si nastavit stop lossy, take profity. Tady se nám nabízí ten take profit úplně do krásného místa. Když se podíváme, tak tady vlastně je ta pivotní, uh, pivotní support. Tak, ten je vlastně tady. Ještě jsem si dal poloviční objem, ta tabulka to opravdu neměla dobře spočítaný, takže je tady celkem silný jako risk i, i zisk potenciálně. Takže ten stoplos zase prostě nějak ekologicky schovat, tady zase není úplně kam, kam jako schovat, nejkrásnější schování by vždycky bylo nadpivot, ale to už bych prostě riskoval strašně moc, to už bylo přes asi tři, já nevím kolik teď nějaký 2%, procenta, ten nesmysl, jo, takže ten stoplos třeba schovat takhle, a někam prostě sem plus minus. Zase prostě jo, je potřeba, aby ten stop byl dobře schovaný, což v tomhle případě jako není. Ale na druhou stranu aspoň vidět, že tady ten take profit nemá úplně šílený překážky, takže budeme to sledovat a jak se nám to bude hejbat. Tak. A uh, otázka, jak nastavím Autofibo. autofibo si, nastav, si, nastavíte tak, že si vlastně, že jo, stáhnete pro C trader to Autofibo indikátor, to jsem našel někde na internetu, jo. Vlastně napíšete Autofibo trader. tady je to pojmenovaný jako dva Autofibo, nevím, jestli se to přesně takhle jmenuje, mm, Není to úplně jako optimální, protože je potřeba si ho nastavit na konkrétní time frame, a on se vám prostě bude vykreslovat jako ne vždycky úplně dobře, jo, konečně stříbro už máme trošku v zisku, dobrý, uh, to noze do zatím moc ne, tak uh, jo, a vlastně ono se vám vykreslí ne vždycky úplně dobře, jo, na třeba na metatraderu mají to autofibo vychytaný daleko lépe, nicméně prostě asi se vám jako to nechce úplně furt vždycky manuálně kreslit, mě teda rozhodně ne, Jo, takže když se to dám na tu M30, to, tak to autofibo, jak můžete vidět, tak je naštěstí teda v pohodě, zaplať pámbu, jo, že se vykresluje zhruba odsud, sem dolů a na m 5 c taky, ale už prostě v občas si všímám, že někdy to autofibo se nevykresluje moc dobře, jo. Tady třeba taky není úplně optimální vykreslení na té pěti minutě toho autofiba, takže berte to fakt jako hodně orientačně to autofibo na tom c traderu a lepší je fakt, jak říkám, na metatradu, případně třeba někdo narazí na nějaký indikátor autofibo, který pracuje trošku s přesnějšíma úrovně má v tom smyslu, že to bere třeba prostě mm, lepší jako místa, jakože třeba odsuď by to vzalo podle toho cikcaku přesně, že by to udělalo ten člověk dolů, že prostě by se to podle time frameu, uh, přizpůsobovalo, takže tak a pan Karla se ptá, já se držím toho, jak říká Aleš kde kupuju rohlíky tak v témění obchoduju a takový mám účet v českých korunách to je hezký, no. To je hezký celkem přirovnání. <laughs> jo, jo. Kde kupuju rohlíky, tak v takové mění obchodu a takový mám určitě českých runách. Jasný. Je to, je o to zvyku, jo. Ono můžete klidně, pokud jste právě zvyklej zase obchodovat v eurech, nebo v dolarech, nebo v librách, v čemkoliv úplně, je to jedno, tak v tom prostě si můžete obchodovat, jo. Vůbec bych se tím nestresoval, zase takový šílený rozdíl tam není. A jinak jsem vám posílal autofibu, kde přisely červená, při longu Jo, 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 to si pamatuju, děkuji moc. Děkuju moc za to info. Jak říkám, já mě teda furt blíží na ten swing, ta MetaTrader 4, takže třeba když se někdy uvidíme na tom Trading Roomu Plus, když mě někdy kolegové pustí, tak, <laughs> tak třeba vám ukážu i na tom MetaTrader, jak to tam používám. Já s tím jsem spokojený, ale jo, tohle to zní hodně dobře. Když byste třeba, pane Karle, já jsem zapomněl, že mám název, kdybyste napsal název do chatu toho indikátoru, toho, toho automatického Fibonacciho, který dokonce ukazuje barvičky, tak, tak určitě, určitě, to může někomu pomoct. Tak, máme tady dolar Japonec, další instrument. Tohle tady necháme, necháme ať se to tady nějak vymlátí. Tak, dolar Japonec, máme tady, máme tady vlastně downtrend jo, v posledním období, ale lehoučky nějaký návrat zpátky na té pěti minutě. Pojďme se na to nejdřív ale podívat radši z, lepší, z, větší perspektivy. Mám to tak radši vždycky se podívat nejdřív, jak to vypadá z většího time frameu, a pak se podívat na ty nižší time framey. Jo, takže dolar japonec z třicítky je tady downtrend, jo, takhle postupný se stupnej dolů který zase, to autofibo je tady nesmyslný, to autofibo tady prostě ukazuje hovadinu, to autofibo by mělo jít takhle od sem, tím pádem by tady ukazovalo z největší pravděpodobností, že se jedná o totální downtrend, ale zase tady můžete vidět tady dole zase takovou srandičku a to je, že tady máme totální prostřel toho dolara, dolara Japonce, že dolar je tady přeprodaný strašným způsobem, jo. Takže zase, můžu, to, můžu, se takhle, můžu si to vlastně zapamatovat, že to je totální downtrend, ale teda hrozně přeprodaný, No a když se podívám na tu pěti minutu, tak vidím něco hodně podobného. Je tady skoro, siln, skoro úplně, jakoby, tak dobře, středně, středně silný downtrend, jo, že ta cena se nám tady trošku zvedla zpátky. A hlavně asi se nám zvedla zpátky z toho důvodu, že prostě před pár minutama, před těma 10-15 minutama, tady byla fakt jako ta přeprodanost, jak jsem vám vlastně říkal. Takže bacha, ono to fakt jako má smysl. A tady teď něco otvírat nebudu z toho důvodu, že ta cena si klidně může sem dojít klidně až na ten pivot. Jediné, co bych tady mohl otevřít, tak je nějaký sell limit právě od toho pivotu. Jo, že bych odsud mohl vzít prostě nějaký obchod dolů. To je jako jediná možnost, jo? že vlastně pod toho pivotu na tom a Japoncovi, který je prostě přeprodaný, by se dal vzít prostě v obchod tady od toho 61,8, pivot, je tam purple levels, takže tam jsou tři silné rezistence, hodně silný, jo? tady tady ta úroveň na té pěti minutě, teda zase je to pěti minuta, takže prostě nemůžeme to brát jako nějaký ultrasilný, ale prostě z hlediska těch indikátorů pivot, 61,8 úroveň a ještě purple levels rezistence, takže odsuď Sell limit ve směru trendu, dobrý nápad. Jo, ale každopádně já si podívám na další ty, na další uh, instrumenty. Super. Kván Karel doporučuje teda TU auto Fibonacci a ukazuje to na C-Traderu přesně. Takže moc krát díky za to. Já se do příště připravím a nahodím ho sem, takže to pravděpodobně bude mnohem lepší. Než, než, to, co tady to ukazuje teďkom. Nejsem si jistý, jestli už to tady dokonce náhodou nemám, ale nejspíš, nejspíš jsem si ho sem nestihl nahodit, protože, jak říkám, já ten intraday jedu uh, fakt jako výjimečně, jo? většinou fakt ten swing. Jo, takže, tady, takže ho tady asi, asi úplně nenajdu. Tak, pojďme se teda mrknout, pojďme se teda mrknout uh, na další instrument. Jo, takže tady jediný co, tak ten se limit, tak, pojďme mrknout na dolar švýcar. Tak, dolar švýcar tady má uptrend, ale zase jsme na 15 minutě, vždycky zapomínám. Tak, 30 minuta. Tak, na 30 minutě, když se mrkneme na ten dolar švýcar tak tady vidíme celkem dost silný uptrend a co je důležitý, tak tady ta cena je vnímaná jako poměrně férová aktuálně, jo? takže uptrend a vnímá se to tady jako celkem férová cena tím, že je to takhle ve středu, není to tady přeprodaný, překoupený, jako u těch předchozích instrumentů, kde jsme si udělali trošku gamble, teď myslím, že mi dokonce padlo stop loss na stříbru, takže <laughs> že aspoň, aspoň vidíte, že člověk nemá vystupovat proti svým pravidlům. A pěti minuta, když se mrknem, tak tady je to vlastně úplně, úplně podobný. Udělalo to tady nějaký cikcak, na té pěti minutě je tady uptrend a ta cena s aktuálně se zdá být zde férová. Takže tady může být ještě prostor pro růst. Tak. A tady by právě mohl být ideální prostřel odsud. Jo? Vlastně, když ta cena tady prostřelí na té úrovni 87823, tak tam by mohl být hezký obchod, takže tu klidně můžeme rovnou udělat. Takže já si dám nový pokyn, dám si tady stop příkaz na buy. Podíváme se na ten dolar švýcarský. kolik máme mít zhruba v objem. Celkově mi to ukazuje, mám pocit celkem vysoký v objem, možná si ho snížím a mrknem na to. Švýcar mi ukazuje, že mám taky stopit s jiným lotem a já teda s dovolením tam dám radši méně, protože se mi zdá, že tam ten výpočet nemám úplně správně udělaný a jak to často nepoužívám tu intradenní tabulku, nebo možná nejsem jsem zvyklý na tak vysoké čísla, těžko říct, <laughs> každopádně jak jedu ten swing, že jo, tak tam když jedu prostě v rámci stovek pipu na 100 plus a take profit a tady prostě na menší, tak je to, tak je to něco jiného každopádně, každopádně a my tady pojďme nastavit teda to riziko plus minus těch 0,3 a samozřejmě to ještě budeme upravovat do kontextu trhu. Tak, odesíláme objednávku, pardon, nevím, jestli jsem nastavil tu vstupní cenu správně, 87826 zhruba, takže 87826, jo, na ten, na ten buy stop, tak, je to tam. No, pojďme se teda zase podívat, kam až by ten trh mohl dojít, nebo kam by jsme mohli stovat, schovat stop. Loss. Ten trh tady nemá moc uh, rezistencí. První, kterou, která ho tady čeká, tak je tady na té úrovni R2. Jo. To znamená, tady by, tady by vlastně mohlo být, uh, dejme tomu, ten čekající take profit. A ten stop loss v obráceně zase, ten prostě je ideálně, jak říkám, schovávat pod něco významnějšího, jo. Teď jsme to neměli schovaný významně, takže já si dovolím prostě si ho schovat spíš k tomu pod ten pivot, pod těch 50% Fibonacciho, protože prostě, když ho máte tady na očích, klidně si uberte v objem, klidně si prostě snižte v objem, a, ale prostě chce toho chce to trošičku schovat, jo? že jinak to je prostě sebevražda. A pokud prostě ty trhy potřebují dýchat, jo. je to strašně důležité, aby ty trhy mohly dýchat, Oni se potřebují hejbat, ono třeba jako reálně, reálně o, to půjde vaším směrem, ale prostě ty korekce k ním bude docházet vždycky. Jo. Takže na no to bacha. Tak, pan Karel píše, já už také tak raději swingově a v klidu se vyspím, nevypadám jak ten borec z fotky. Jo, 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 to jsme si vlastně ukazovali minulý týden, to bylo, to bylo vlastně to, no, a, no jsme si vysvětlovali něco o držení pozic přes noc. Je, jako, je, to, je to tak, že ten swing, když máte nižší objem a cílíte na delší, dejme tomu, horizonty, tak to je podobně jako u investování, jako rychlá, rychlá, forma investování. Trošku bych to pojmenoval, jak jsem říkal minule, jako takový pasivnější trading, není to úplně aktivní trading tak vy opravdu můžete být trošku víc v klidu, obzvlášť pokud prostě máte, že jo, jak mám třeba tady já nějakých těch 16-17 instrumentů, tak prostě máte to jako relativně rozdiverzifikovaný a to tady ještě mám rozdiverzifikovaný podle vlastně situací ekonomických fází, co se vlastně na trzích dějou, podle toho, když je prostě expanze, recese, inflace, deflace a podobně. Takže když víte, že prostě máte rozdiversifikovaný ty instrumenty, jdete tam s nějakým menším objemem, jo, prostě na určitý kapitál a tak dále, tak je to trošičku klidnější, než když prostě sedíte celý den u toho intradeje a prostě boucháte tam ty loty, že jo, jak tady prostě mi to ukazuje ta tabulka a jeden za druhým, jeden stop loss, jeden take profit, prostě musíte počítat s tím, že jako tam lítáte jedno za druhý a je to, je to vo nervy, no. Takže, ale prostě během té jako hodinky, co tady jsme, tak si můžeme ukázat pár ilustrativních věcí. Tady nám to, tady nám to nechce přejít přes, tenhle, tenhle rezistenci, ale ono jí to bez tak za chviličku vezme tak pojďme ještě se podívat na nějaký další instrument. A jinak pan Luboš ještě píše, prosím, nastavení on balance volume je defaultní a nastavení cikcaku. Já si myslím, že jo, teď nám to teda vzalo ten nákup, takže teď čekám nějaký fake out, že to půjde trošičku zpátky a snad to vidíme, že nám to půjde naším směrem za chvíli. Jinak jo, já si myslím, že ten on balance volume a cikcak mám nějaký to období 12, jestli se nepletu. U swingu to mám právě krát dva, U toho swingu já, jak jsem říkal, sledu denní a H4 graf tam mám nastavení toho defaultního krát dva, myslím, jo. nějak se mi to osvědčilo na to koukat vlastně jako, že spíš z toho dalšího, dalšího, hlediska dvojnásobního a tady myslím, že to je defaultní, ale ono to je v zásadě jako asi jedno, ono je důležitý prostě to, aby to, jak vy nahlížíte na ty trhy, aby to korespondovalo s tím, jako jak taky dlouho chcete mít tu pozici otevřenou. Vlastně musíte si dát dohromady jakoby víc informací, co vám víc vyhovuje. Když, bude, kdybyste, když byste obdoval intradenně, chtěli jste mít prostě během nevím, hodinky, dvou uzavřenou tuhle tu pozici, no tak asi by bylo fajn mít nějaký třeba kratší nastavení trošičku a, a vlastně pohrát si hlavně s tím risk managementem, ale jinak to v zásadě to nastavení je jako docela jedno. Jo, to samotné nastavení jako není klíčku úspěchu. Tak, uh, jo, co jsem to chtěl, dolar Švýcar se nám otevřel, mrkněme ještě na ten aut USD, mm, mrkneme se teda, jak vypadá z 30 minuty, takže Australan, Australan 30 minuta, to nám tady ukazuje sice uptrend, ale jako docela brutální korekci tady k těm 61,8 Fibonačiho, tady to přesně vidíte, jo, že prostě vlastně ten auto Fibo tady zafungoval poměrně slušně, teda myslím, asi, asi. Je to jedno, každopádně jde o to, že, jde o to, že tady je švih nahoru a švih dolů je slabý uptrend, který se nám pravděpodobně na pěti minutě nepotvrdí a bude tady přesně, jak jsem predikoval, downtrend. Takže tady nejsou v konfluenci, nejsou ve schodě ty timeframey, takže tady do tohohle nevstupuju a beru to tak, že je to nejednoznačnost trendu. Jo? To znamená, kdybych to měl do tabulky vyplnit, kdybych byl poctivý a chtělo by se mi to vyplňovat, tak u toho aut USD bych tady zadal, že ten, vrátíme se zpátky, dám 30 minut aut USD, kdybych byl poctivý, tak se podívám, vidím tady uptrend, ale je pod pivotem, pod 50%, má, takže tam zadám, když je pod 50%, má třeba nějakých těch uptrend, těch 33%, prostě slabý uptrend, no a na té pěti minutě, když si to přepnu zpátky, u toho autu SD, tak vidím, že je tady totální, totální downtrend. Jo. Ten auto Fibo tady vůbec nefunguje, jo, takže s bereme to, že ta cena je tady úplně nízko u toho, takže tam bych mohl dát skoro úplný skoro úplnej downtrend, možná úplný třeba takovejhle. Jo, jak můžete vidět, výsledek trendu 0%, prostě tohle to jako absolutně neobchodovat, svítí tady červeně, ne, neobchodují to, takže to je vlastně ten výsledek. Jo, takže takto. A, tak, pojďme se mrknout na další instrument, dokud máme čas. Já bych s dovolením ten australský index asi vynechal, protože už nemáme moc času a pojďme se mrknout na to slíbený zlato. Stříbro tam jsme si měli stoplos, tak se pojďme podívat, jak vypadá zlato. to většinou se chová dost podobně, takže bych byl u něj opatrný. Pojďme se na něj aspoň podívat z toho denního grafu. Ten denní graf, Tady vlastně přesně, jak jsem teď říkal, vypadal takže že jsme se dostali na all-time high. Švihl nám tady na těch 2140 skoro, dejme tomu. No a potom taky nám udělal stejně, krásnou, stejně krásný švih zpátky dolů, jo, respektive zase na nějakou jeho pravděpodobně rovnovážnou cenu z tý 30 minuty, když se na to podívám, tak tento aktuální jako momentum toho trhu je takové, jak můžete vidět, rozlítané. Jo? Nahoru, dolů, konsolidace, konsolidace, švih nahoru, švih dolů. Takže jako pro tradery, který řeší trendy, je tohle sebevražda. To znamená, pro mě je to sebevražda, ale každopádně zkusme se na to podívat dobře ti optikou tohohle obchodování. Zase tohle by se dalo klasifikovat jako totální downtrend s tím, že ta cena je tady jako relativně OK. <coughs> Pardon. A když se podíváme na tu pěti minutu, tak uvidíme, jestli je to taky jako totální downtrend, taky se to klasifikuje jako totální downtrend s tím, že tady ten on-balance volume už se tady blíží trošičku k přeprodanosti. Každopádně, když se podívám teda tady, tak tady bych mohl dát, že se jedná o totální downtrend a zase mohl bych si tady doplnit teda aktuální cenu 2025, dejme tomu, 2025 a zase prostě obchodovat podle toho, že bych tady dal třeba nějaký sell-stop. Zase, jo, uh, abych se přiznal, se mi do toho nechce. Tady je celkem série různých supportů, jak můžete vidět. První poměrně dost brutální support je tady na té úrovni 2025. Tady bych jedině, kdybych chtěl prorážet směrem dolů, tak bych to dal tady na, na těch 2022, ale tady máme jeden support, druhý support, třetí support, jo. No a když se podíváme tady zpátky, kam bych jako tady měl dávat stop loss, jo. To je přesně ten důvod třeba toho stop lossu na toho stříbře, jo? Že prostě tady bych musel udělat úplně jako nějakou jinou šílenost a proto tady jako ten trendový, to trendový momentum a tady u toho zlata prostě smysl nedává, jo. Takže ono trendový obchodování obecně jako dává stejně největší smysl na těch vyšších timeframech, ale samozřejmě dá se najít využití i, i na těch nižších timeframech, ale musí k tomu být správná situace, což prostě tady, tady bohužel není. Tak naplnila se nám hodina. Ještě se podíváme na, teda, na jeden třeba poslední instrument, jestli tam třeba bude něco zajímavého, nebo prostě jenom aspoň jako edukativně pro zajímavost, Outcard. A tady už a tady už taky jako vidím, vidím už jako uh, něco špatného každopádně pojďme na to mrknout poslední instrument zatím jestli máte nějaký závěrečné dotazy tak je napište v průběhu Outcut 30 minuta když se podívám poměrně silný uptrend uh, ten on balance volume je tady v pohodě jo? není tady přeprodanost uh, překoupenost nic je tady nějaká, ale je tady nějaký support, pardon, je tady nějaká rezistence dvojitá, jo, na té 30 minutě poměrně asi silná. Na pěti minutě máme uh, také uptrend, už blížící se překoupenost, aktuálně jsme na nějakým poměrně silném supportu a tady je taky ultrasilná zóna, uh, teda rezistencí, pardon, ultrasilná, ultrasilná zóna rezistencí, jo. Takže Zase, jo, šlo by tady tohleto potenciálně zobchodovat, ale s tím rizikem, že vám to tady prostě bude se mlátit, třeba hodinu, dvě, tři, možná i díl. Takže ano, tady by třeba mohlo dát, tady by mohl být buy stop, s tím, že ale ten příkaz by musel pro take profit dojít ideálně až někam sem, třeba těch 20 pipů, 19, jo ale uměrně tomu by musel být schovaný tady pod pivotem taky těch 19 pipů. Takže tohle by mohlo být fajn obchod, možná si ho tady po skončení vysílání ještě zadám, to už tím už vás tady stresovat nebudu. Takže tady k té R2 nebo k, tady k tomuhle, k této rezistenci nějakých těch 20-23 pipů by tam šel take profit na ten průraz a tady schovat stop loss pod pivot. Tady je poměrně hezky schovaný, jo? to musím říct, že tady je to, ta schovávačka hezká. Takže jo, vidíme, že už ten trh teď opravdu proráží. Teď vlastně bych to asi ideálně i upoupil. Dobře, já to teda udělám, aspoň uvidíme, co to udělá. A třeba se příště, až se uvidíme, dozvíme, jak tenhle obchod, obchod dopadl. Takže <laughs> tak to, to máme komplet. Já si tady po skončení vysílání nastavím stop lossy, take profity na to prosím vás taky. Určitě nikdo z vás nezapomínejte. Velmi důležitý stop lossy, velmi důležitý take profity. Bez nich prostě uh, skončíte během pár týdnů. Stalo se mi to tak, když jsem začínal s tradingem asi v prvním roce. Uh, takže kdo nechcete pálit účet, určitě stop lossy. No a tímto máme komplet, takže moc krát, díky, moc krát díky za sledování. Ještě vám tady dám na sebe pro jistotu jednou kontakt. Kdybyste mi chtěli napsat, tak doporučuji určitě, můžete mi psát na Instagram, Pepa Zeman, oficiál. Tam vlastně jsem asi nejaktivnější, dávám tam i nějaký vzdělávací v obsah. No a kdybyste chtěli obecně napsat kolegům, tak na info trading, a cokoliv, co vás bude zajímat, tak můžete takto napsat. Tak, pan Miroslav píše, TU Autofy bylo nainstalováno, vypadá super, díky moc, takže pane Karle, super. Taky děkujem, děkuji panu Lubošovi za studování všem ostatním vám, bylo to s vámi moc příjemné, děkuji, že jste diskutovali i v chatu a budu se těšit zase příště, myslím, že se uvidíme příští týden, takže nejspíš tady budu s některým z kolegů, takže se máte na co těšit krát děkuji za sledování a přeji mnoho úspěchů s tradingem. Nashledanou!